Čau, vítám vás po dlouhé době u dalšího videa, snad 2 roky nevyšlo video, tak a nemyslel jsem ani, že vyjde, ale mám tady ochutnávku fizzy drinku všech 3 a já to jdu nalejt a uděláme si prostě ochutnávku. Jo, takže to máme nalitý a můžeme jít ochutnávat. Tropical už jsem jel, tak ochutnám. Chutná to jako levný multivitamin s bublinkama. Jo. Brácha potvrzuje. Tak, teď kolu. Na to jsem hodně zvědavej. No. Levná kola, brutálně levná kola. No, jako... A dej ta malina, no. On to všechno má takovou úplně stejnou pachuť. To bych dal normální malinovka. Dokud jako malinovka, akorát, že s pachutí jako toho tropiklu, což mají všechny ty. Tak a teď si jdeme načíst kódy a když tak vám tady dám kódy prostě na slevy na Fizzy Shop. Jo a ještě zapomněli jsme na smell test, tak jdu si k tomu čuchnout, no. Kde to vypadá, když tak, jo. Malina smrdí jak hovno. Kola jako kola a tropical jako... Nevím. To nemá vůni moc, jako. Ale ta malina fakt je smrdí jak hovno. No. Kurva. Já jsem si to nalil do nosu, no. GG's. První plechovku už jsme roztočili a je tam 15% sleva. A musíme čekat 5 minut, no. Tak já se vám pak ozvu, až budeme mít všechny načtený. A jestli to všechno budou kódy, tak vám většinu nechám tady na obrazovce, a když tak si to tam zadejte. Takže jo, padly nám jenom slevy. Tady je teď vidíte na obrazovce. A bráchu napadla dobrá, nebo spíš jako špatná věc. Smícháme všechny. Dohromady. Tak, ale trochu tam nalij jenom. No stop. Nemáme toho moc. Do prdele, tady to teče a kolu. Koli máme spíš moc, jako. Takovouhle barvu. Jak to... GG's, no. Ještě nevěsta. Voní to docela dobře. Pojď. Čekaj, ještě ne. Good. Asi good. Takže tady pro to video by to bylo vše. Jako, asi bych byl rád, když byste jako dali like, protože takhle vám to řeknu, nebylo to nejlevnější. Tak zdarec.